Ahoj, já vás zdravím u dalšího komentovaného replaye. Dneska bych se s váma rád podíval na úplně novej stroj, který přišel do hry. Objevil se v obchodě 12. října 2018 a je to stroj AMX 1357. Je to prostě normální AMX 13, to znamená sedmičkový francouzský light, který je osazený 57mm dělem. Toto dělo disponuje 6 ránama v zásobníku, velmi krátkým nabíjením, krásným burst damagem, který jste schopný rychle vyprodukovat. A zanedlouho po zakoupení tohoto stroje, jinak tohle hra na kontributorském účtu, jako stroj samozřejmě už mám i u sebe na mainu, tak se povedla tahle ta bitva. Je to na mapě kanál, neboli průplav. A krásný matchmaking, 4 sedmičky na každé straně, není vůbec na co si stěžovat. No a zatím není moc potřeba komentovat tu hru, nic nějak extrémně významného se tady nedělo, takže spíš k tomuhle tanku. Maximálka 61, nějakých, nevím přesně kolik to má koní na tunu, ale není to úplně špatný. Tenhle stroj si koupí podle mě hodně hráčů, protože je to druhý sedmičkový prémiový light. Tyhle tanky, nebo tyhle tanky, tyhle třídy tohle týru jsou oblíbený, například jako Dragon, a hlavně Super Unicum hráči budou s tímhle strojem schopni zahrát velmi zajímavé bitvy, jako třeba tato. Tady vidíte sílu toho děla, máte 1 sekundu mezi výstřelama a 90 alfu. Máte 6x90, to je 540, 540 za 5 sekund, za předpokladu, že probijete všechny rány. Takže tenhle stroj, teda převážně na topu, je docela obstojný damage dealer. Ovšem, samozřejmě něco kompenzováno, tak to je penetrace. A tento stroj má, pokud nepletu, 148 základní penetrace a nějakých 195 asi goldový penetrace. Takže to rozhodně není stroj, který je určený nějak na přestřelování jako ze předu, rozhodně ne proti osmičkám. Proti sedmičkám to jde, ale vidíte, že jako klasická T43 je docela červená. Tady jsem se teda snažil fokusovat hlavně tu 43, abych se jí zbavil. To se mi taky povedlo. No, a ale jako zase pravda, že máte zhruba stejnou penetraci jako právě ta T43, no. Stroj disponuje 8 stupni deprese, nebo 7, teď se nejsem úplně jistý. Tady bude krásný štěstí. On zahořel, a kdybych věděl, že nebude hořet dál, protože on se neuhasl, tak ho neramuju a měl bych ještě HPčka. Ale vůbec nic se neděje. A teďka je ta bitva 2 proti 5. Za chvilku tady uvidíte krásný outplay právě toho AMXka, protože jak tenhle stroj je schopný vysypat hodně damage v krátkou chvíli, tak je to úplně ideální stroj na late game, kde prostě budete muset dát nějaký damage za určitý hodně krátký čas. Tenhle stroj je to úplně ideální. Tady mě to AMX bohužel trefí, že mi dal high roll, co? No ale mám ještě 3 rány v zásobníku. Ty do něj vysypu jak nic. A jedu pryč. Možná malinko nevýhoda tohle stroje, docela pomalu se mu otáčí věž, to znamená, že vy když otáčíte podvozkem na opačnou stranu, než otáčíte věží, tak vám ta věž nestíhá, ale to je jenom drobnost. A mixo vystřelilo a já tady goldama rozeberu. Ale jste zase všimli, že stroj má pouze dva typy munice, nemá vlastně vůbec hečka, což v zásadě jakoby nevadí. No, ta S101 jednička tady umře a jenom poslední co zbývá, tady bude krásně vidět síla toho zásobníku, vyklipovat si toho jak pan teda krásný amorek za nějakých 80. Ještě jedna rána do M6. No a bývá tam 6. Mám 4 killy. On, jestli má to povídělo a rolnul by si aspoň průměrně, tak mě zabije. Tady se stane něco úplně nepochopitelného. Myslím si, že to bude takhle teď. Mě ta M6 outspotla. Já jsem light, který má kamo za pohybu, mám maskovací perk na 7. úrovni, mám tady křoví a mě ta M6 outspotne. To jsem upřímně vůbec, ale vůbec jako nepochopil, co se tady stalo. Každopádně
tohle už nebude nějak těžký biznis. Mně stačí jenom se nenechat trefit. Tam šestka nám teďka mysnula. Já si ho zabijím. Zaručuju si svůj pátý kill. Damage counter ukazuje 3600, ale bude to 3900, protože jsem zapálil dva tanky, ještě jsem zramoval tu 1375. Máme tady kopec medailí, M-ko, high caliber válečník, Red Devil trsovka, čtyři legendární stužky, 3936 damage, 5 kg, 1295, base expu 1942, pak s premkem. Hrál jsem sám v podstatě, jinak tady jako ta 12 tunka krásný jeden damage. Tak, tady to je docela zajímavý. 47 ran jsem vystřelil, 46 jsem trefil a 44 penetroval. Myslím si, že efektivita střelby na to, kolik má tenhle stroj munice, nebo jinak, efektivita střelby na to, kolik ran jsem vystřelil, tak hodně slušná. 71 spotting damage, nevím vůbec, kde se to vzalo, každopádně combined je to přes 4000, což se počítá. Jakož to je prémia, koukneme se i na kredity. Bylo tady 106 tisíc, jelikož jsem docela dost goldil, tak jsme vydělali jenom 38 tisíc po odečtení všech výdajů. A tady ještě medaile. Takže já si myslím, že to je pěkná bitva. Tank. Za 10 tisíc, potažmo 11 tisíc goldů s vybavením, se asi vyplatí. Je to hodně sranda tank. Ale kdybyste si ho chtěli koupit, kupte si ten balíček za těch 10 000 goldů. Tím, že normálně vybavení si tam koupíte za kredity, je zbytečný si podle mě připlácet. Zažijete s tím tankem docela dost srandy, jste na šestkách jste docela král, v late gameu můžete docela zásadním způsobem ovládnout bitvu. Jo, je to zajímavý vozítko. Každopádně to by bylo asi všechno k tomuto videu. Pokud se vám video líbilo, určitě můžete ohodnotit lajkem, můžete taky odebírat můj kanál, aby vám neunikl další videa a streamy z mé tvorby. Taky nezapomeňte kliknout na zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace kdykoliv nahodím nové video nebo pustím stream. Já jsem Xero, děkuju moc za sledování, mějte se hezky a ahoj.